Pravidelné výroční setkání klubů důchodců z Otrokovic a okolních obcí se uskutečnilo v Otrokovické besedě. Jako každý rok se nejen bilancovalo, ale také se potkali dobří známí. Lidé si povídali s představiteli města a k tomu jim organizátoři připravili bohatý kulturní program. Vztah k seniorům v Otrokovicích je standardně na vysoké úrovni. Toto setkání bylo milé a já jsem se na ně velice těšil už i proto, že tady jsou seniori nejen z Otrokovic, ale také z okolních obcí a je vidět, že vzhledem k tomu, že také starostové těchto obcí byli přítomní, že také oni dělají tuhletu politiku odpovědně a uvědomují si, jaká je role seniorů. Já vždycky obdivuju, když se dovídám o aktivitách seniorů, a to nejenom v Otrokovicích, ale říkám i v těch okolních obcích, tak je obdivuju, jak ještě v tom svém věku dokáží si najít výzvy, dokáží organizovat pro své členy různé akce a ta aktivita je opravdu mimořádná. Takže já jsem tady měl samozřejmě i mnoho přátel, které mám mezi seniory a měl jsem velice dobrý pocit z toho setkání a dá se říct, že oni to také vnímají, že opravdu v Otrokovicích pro seniory děláme opravdu maximum. Život půjde dál. Na slzy vždycky je moc brzy a jenom slaboch bych dbal. Planým nářkem málo zmůžeš, život půjde dál. Nevěř, že zrada nepřebolí, ten zázrak se už stokrát stal. Žákovské parlamenty ze všech tří základních škol z Otrokovic se sešly na půdě Otrokovického gymnázia. Hostitel akce, školský gymnaziální parlament, připravil přehlídku prezentací jednotlivých škol. Právě školní parlamenty jsou určitým zrcadlem pro vedení školských zařízení i jejich zřizovatele. Dnešního dne se nám podařilo to, že jsme pozvali na půdu gymnázia Otrokovice všechny parlamenty školní, to znamená, jsou tady parlamenty ze základní školy Mánesová, zástupci parlamentu z TGM a zástupci parlamentu z Trávníku ze základní školy a samozřejmě členy městského parlamentu jsou i žáci gymnázia Otrokovice. Parlamenty se scházejí na svých školách, ale je dobře, že se potkávají i tak, aby jsme mohli jaksi vyměnit zkušenosti jednotlivých parlamentů, ukázat, jaké akce provádí na svých školách a jakým způsobem se snaží aktivizovat žáky. Jsem velice rád, že toto setkání proběhlo u nás, protože náš parlament působí na maličko jiné bázi, je řízen jenom žáky a v podstatě do něj a do jeho činnosti vůbec nevstupují pedagogové. A jsem velice rád, že získávají podněty i z jiných škol. Tak bylo moc příjemné setkat se zástupci školních parlamentů tří otrokovických základních škol gymnázia Otrokovice. Všechny témata, která nám byla prezentována ze strany jednotlivých studentů nebo žáků těch škol nebo studentů gymnázia byla docela zajímavá. Bylo vidět a je vidět, že školní dětské parlamenty pracují, že organizují akce nejenom pro žáky těch škol, ale také se zapojením veřejnosti. To jsme mohli vidět u charitativních sbírek a dalších projektů, které organizují. A v závěru jsem vyzval jednotlivé členy těchto školských parlamentů, aby se snažili více prezentovat svou činnost nejenom na půdě školy, ale také obyvatelům Otrokovic prostřednictvím otrokovických novin nebo televizí, kterou právě teďka sledujete. A také jsem požádal je o projednání jejich participace na projektu Zdravý pohyb do škol, co se týká organizace dvou akcí, které v rámci tohoto projektu pravidelně konáme, a to je vánoční a pololetní řádění. Takže já pevně věřím, že ta kontrakce a spolupráce školských parlamentů se samosprávou Otrokovic bude, protože zástupci těchto školských parlamentů nebo toho městského parlamentu navštívili v minulosti radu města Otrokovice a také zastupitelstvo, kde prezentovali výsledky své činnosti a nutno uznat a říct, že zde máme mladé, aktivní, dospívající lidi, kterým není lhostejné situace a vůbec okolí Otrokovic a situace v Otrokovicích a snaží se to prostředí prostě zlepšit a to je potřeba vždycky podat pomocnou ruku. Takže já jsem docela rád, že jsem tady dneska mohl být a nechat se také inspirovat mladými lidmi. Nově rekonstruované dopravní hřiště na Trávníkách, které bylo pasováno odborníky jako nejmodernější ve Zlínském kraji, přivítalo další významnou akci.
Tou bylo krajské kolo dopravní soutěže žáků základních škol. Dneska jsme svědky historicky prvního krajského kola dopravní soutěže mladých cyklistů tady v Otrokovicích, protože je tady to hřiště zrekonstruované, tak ho chceme, čím více ho budeme ukazovat, tím si myslíme, že to je lepší. Co se týká rozdílnosti od těch kol nižší kategorie, tak zde je navíc jedna disciplína, a to je procvičení vlastně takové orientace při práci s nějakým plánkem města, hovoří se tomu oficiálně, nebo nazývá se to práce s mapou, kde děti musí vyznačit, kudy by bezpečně se dostali z bodu A do bodu B na takové jakoby slepé mapy, a takové na mapě neexistujícího centra města s vyznačenými nějakými orientačními body. Záleží na vás, jak vám to vyhovuje víc, jestli chcete přijet a vzít ji pravou rukou, anebo to objedete takhle z druhé strany a vezmete ji levou rukou. Jo, záleží, jak vám to vyhovuje víc, ale jakmile káču vezmete, tak je potřeba s ní udělat kruh. Nejen moc blízko, abyste neškrtili řetázkem o zem, ani nejen moc daleko, abyste ji zhodili. Jo, prostě držet tu vzdálenost akorát a na konci zase naspátek zaháknu, aby nespadla. Když jsou zde zastoupeny družstva z celého Zlínského kraje, ze všech 4 okresů, za Vsetínský okres, Valašská Bystřice a Valašské Meziříčí, Uhersko-Hradišťko reprezentují Březolupy a Záhorovice, za Kroměřížský okres je to potom škola z Dounky a Zlínský Napajedla s Tlumačovem. Vítěz bude postupovat do celostátního finále, které je zhruba za měsíc ve Frenštátě pod Radhoštěm. Na regulérnost soutěže dohlíželi také dopravní policisté. K dnešnímu krajskému kolu mladých cyklistů je spokojenost, jako je vidět, že ten postup prostě tam si to okresní jako jich svým způsobem vytřídilo. Děti jako umí jezdit, ale co jsme si všimli, prostě ta starší kategorie prostě začíná riskovat. Jezdí rychle, nedívají se, prostě podceňují nebezpečí, které je na silnicích, přednost jako nezastaví na stopce a podobně. Tam je potřeba prostě napřít pozornost, protože to jsou v podstatě už za pár roku adepti prostě na malé motocykly a podobně, takže tyto návyky si musí prostě vypílovat a tak. Ale jinak jako z organizací ze všechny spokojenost, jo? Hokejoví mistři ze Zlína zavítali do sportovního areálu na Baťově, aby se v rámci přípravy utkali s domácím SK Baťov 1930. Hokejisté také přivezli Masarykův pohár, se kterým se mohli vyfotit přítomní diváci. Těch nakonec přišlo několik stovek. Sami hráči si pak fotbalovou přípravu pochvalovali. My jsme rádi, že si zahrajeme fotbal, že nemusíme běhat s ostatníma, protože druhá parta běhá v lese nebo na stadioně, takže jsme rádi, že si můžeme zahrát fotbal. Minimálně jeden zápas týdně, většinou ten čtvrtek, a pokud to nám dovolí zdravotní stav hráčů, tak já si říct, za tu přípravu v létě odehrajeme zhruba tak 6-7-8 utkání. Myslím si, dobrý doplněk k té celkové kondiční přípravě, kterou máme. Je to herní, takže určitě to baví víc než nějaký drill. A v ten čtvrtek odpoledne jsme v podstatě na 2 skupiny, takže si myslím, že ta naše skupina, ta fotbalová, to má o něco záživnější. No. Pro nás to byl určitě vynikající zápas. Hráli jsme si konečně proti mistrům. Chtěli jsme to. Zápas to byl dobrý. Proběhlo to v přátelském duchu. Končilo to tak, jak to skončilo, určitě jsme rádi a děkujeme klukům, teď už si jenom potěžkáme ten pohár, podepíšem se jim a půjdeme domů všetci. Vedle sportovního výkonu, kdy utkání skončilo výhrou Baťova 6-5, si hokejisté velmi pochvalovali úroveň sportovního areálu. Šatny a zázemí je perfektní, lepší jak u nás na stadioně, takže jsem překvapený, příjemně. Tak já si myslím, že takový areálu by chtělo víc, protože je to krásné všecko. I tráva, to prostředí kolem, šatny, perfektní, já si myslím. Krásný, já jsem tady nikdy nebyl, takže já jsem překvapený, co se tady zbudovalo. Nikdy jsem to tady v tomhle koutě Otrokovic nečekal. 54. ročník zlínské přehlídky filmů pro děti a mládež se letos uskuteční od 30. května do 5. června ve Zlíně a tradičně také v Otrokovicích. Letošní Zlín Film Festival přiváží 365 filmů z 55 zemí světa.
V Otrokovické besedě se budou konat například projekce pro školy i mateřské školky. A to není zdaleka všechno. 54. festival, mezinárodní festival filmů pro děti a mládež ve Zlíně pomalu začíná. Bude to v pátek. Já bych se rád pochlubil tím, co festival přináší pro otrokovickou veřejnost a mládež. Především máme tady speciální akce, například teď můžete vidět za mnou část výstavy Filmová klapka, kterou připravila pro návštěvníky Otrokovické besedy Základní umělecká škola v Otrokovicích. V sobotu se můžeme všichni těšit večer na letní kino, které se bude promítat v parku před poliklinikou. Bude to film Vejška, volné pokračování filmu Gimpl. A v pondělí v Otrokovicích zastaví kinematovlak, který pro děti, které přijdou do tohoto kinematovlaku, připravil celou řadu animovaných filmů, které bude promítat od rána až do večera. Kromě toho ve středu zvědavci mohou navštívit také městskou televizi v Otrokovicích, která pořádá Den otevřených dveří. A to není všechno. Také návštěvníci kinokavárny se mohou se svými dětmi podívat na pásmo animovaných filmů od pondělí do čtvrtka vždy v 10 nebo v 16 hodin. Takže si myslím, že i pro občany Otrokovic a pro mládež bude tady filmový festival hodně pestrý.